Zdravíčko, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího videjka s Vídnekem a dneska jsme se trošičku prohodili role, no já už nevím co říkat, tak pokračuji. Jo, děkuji, to bylo super vítání, dámy a pánové, vítejte u videjka. Dáme si dneska Luxku na bydu, musíme využít toho, že Verča je ve vaně a neuvidí tuhletu clown fiestu. Kamaráde, what was that a proč se mu ha? To jsem jako nečekal takový dlouho action na tady popravě. Hej kamaráde, hrabe ti jako trošku, nebo... Já jsem si mimochodem myslel, že tady bude mít Keanu, jinak bych se vzal klidně exhaust, ale... Všechno to špatný, no. Jak Adam hraje Lee v jungle, to se pobavíme, to se hodně pobavíme. No, já jsem si zapomněl dát Vardy na... Tak, dobrý. O je, Vardy nepotřebuješ, Vardy jsou k ničemu na Lee Sina. Úplně, jo, úplně pravda. Vardy na Lee Sina, cože. Má ten deepak ignite, dobré, dobré. Musíme vědět, co má za Sams a to zvládneme, ale já jsem Luxku mimochodem točil naposled, podle mě jdeme 2 roky zpátky, jakože jestli se nepletu. Nechci no, kecat, ale to. Myslím si, že... No tak teď jsem to podělal víc, než jsem... No, paráda. Právě proto mě to v té Moskovně napadlo, že jo, že... Bacha, já, jo, tady je Keanu. Já nemám damage, pomožte mi někdo. A bude lázitovací schopnosti za APčko, to bude speciálka, jakoby. To bude hodně hustý, dámy a pánové. To bude ostrý jak... Fuj. To nechcete jako, to fakt nechcete. Co ty, budeš dávat windwall úplně na všechno šéfe, nebo? Dobrá, to teda, to se trošku divím, že se tako skihlo, ale dejme tomu, ne, ten kanon po tu věž prostě nejde. Já bych ho neměl, já bych ho odlázit, by to je úplně jasný. Ne, já nemám damáž. Dobrý. Tady máš vadu asi, Adame, jo? Mám takový vnitřní pocit. A Asaki se tam šel projít normálně, ale jako... Já jsem nebanoval. Jenom z toho důvodu, že jsem si pořád nebyl jistý, jestli utočit Luxku nebo Yasua. A ten borec ho tam normálně zčořil. Ten borec ho normálně ukradl. Nezabanuje člověk Yasua a Lupo tam je. Já bych ho teda asi stejně nebanoval, jako banovat Yasua. Radši banuju Jonášu teda než Yasua. Yasua mi už nějak nevadí, nevím. Jo, je tady varda. Už jsme si na něj zvykli. Týpek nemá windwallu, Adame, kdybys potom chtěl přijít. Jen tak nenápadně, zlehka, jen tak jakože... Že já to nějak nezahraju, ale když ho nabídíš, aby šel na když kytu já zastunu, ale tak to zahraješ. Nebo nám přijde tak Keanu a bude ten Yasuo mít double buff, ale. On tuší jako a double kill. On tuší, on hrozně tuší. Jo, no tak ví. Na to kašlu. On tušit, protože ale, já tady ale nemohl? Nemohl si dát 2 vardy, že jo? No 2 vardy si asi Adame nedal na jednou, ale už kdy asi bude nedal. Já jsem se teďka podíval, já jsem kvůli 1 minutu vystoupil, odhitoval zbytečně. Kamaráde v klidu, Asaki, úplně v klidu, nestresuj, nestresuj, v pořádku. Já tady jen tak, já si jenom tady hážu takovou rozcvičku, šéfe, víš? Jsem dlouho na tom midu nebyl, tak musíme jen tak jako nápadně. Kdy jsem naposled na midu? Když nepočítáme Urfy. No, jsem jako asi, nech mi to prosím. Hodně dávno. Za Vexku podle mě na videu. Já si myslím, že za Vexku, no. Jestli se nepletu. A jo, no jo. Vex video to bylo, a to už je taky kolik měsíc, 2, teďka zpátky. Nejsem si jistý, ale už je to dávno, dáme panu, já jsem pořád zalezl v džungli. Když jdem rád klasiku, tak je to vždycky žangli, jinak hrajeme s divákama, ale... Maxuje se, no. Kve? Ano, Adame, Maxuje se, kve. Dobrý, já jenom pro jistotu. Jo, to je tak, to už je, jako, může se začít maxovat třeba i dvojitý Včko, víš? No právě to jsem si myslel, jakože. to bude zajímavý. Vidět Adama za Lee Sina, to bude paráda jako prase, dámy a pánové. Ale ten Yasuo jako zatím je úplně moc nepřefarmil, no. Čekal jsem... Jako větší problém, jenomže já jsem ho měl teďka ještě dávat, no. Teď se ho měl ještě dávat. A už ho nedáváme. Ale i když, nejsme na to vlastně tak úplně vidně. A pořád to tady smrdí tím, že jakmile hitneme my 6, takže ho podle mě jakoby zabijem, no. Ale lhát teda úplně nechci. Ale mohlo by to tak být, dost možná. A damage jako nemáme, ale to přijde. Počkat, jak Killing Spree? 3-0-1 Aphelios. Mě je špatně, 3-0-1 Aphelios, no tak to je velký špatný. Hele, já jdu. No, ber ho, nemá to, nemá nastakováno vůbec. Očkej. Davaj. No, ale dávaj. Pojď už. Ne. Hezky, to byl plaj. To byl dobrý plaj. To bude hrozný, bože. Děkuju. Dobrý gank. Dobrý ganku. Paráda. Nech mě vej ty hňupé, já si radši dám jsem, jedu. On má vůbec nemýš ten něco tipe. Jako... Něco jako co opovídej. Co jednoduchý jako ultila je taky Jana nebo Nášky neměla ultu? Neměla. Dobrý. Ona máš jo, pětku.
Nemám nic, bohužel. Smrdilo to dvouma kilama, nemám ani jednoho nakonec. Ale jako tohleto bych se tady ještě měl rád jako vzal, ale trošku se bojím. Jakože hodně se bojím, no. Hej, já nemám to. Víte, to dám, rychlo. Já tohleto chcu. Jakože tohleto fakt potřebuju v životu. A dobré, myznu se to napuše úplně brutálně napít, nebo se mi to bounce, bounce se to. Jo, sice úplně o kousek, ale vyjde to. Dobré to. To zvládneme ještě. To otočíme, no stress serino, hele. Úplně v pohodě, všechno bude v cajku. Vůbec se ničeho nebojím, tak. Kolik má ten týpek, 48 CS, je na tom stejně jako já. To ještě půjde. U kartů na topu, prostě to já nežeru, takovýhle věc, co se tady prostě děje. Člověk chvilku hraje urf, tyjo, měsíc a kartů na topu prostě z ničeho nic. Blubo tam, však pohoda. Kámo, nefurizuj mi to za toho, za Jasu a... To se nedělá, kamaráde, máš být action man úplný, máš tady lítat jako prase, chápeme se, jo. Nic takovýhleho tady. No tak... No, uděláme to asi takhle. Bohužel to jinak... Proletí to kolem? Jo. No, jako pušne se to, ale... Musel jsem vyvěstit strašně moc věcí, no, bohužel. Dobré. Aspoň se nám to de facto, dejme tomu, resetne. Já už dokud nevím, co bych tady jinýho dělal, úplně popravdě řečeno. A ještě toč, to je pohoda. 50 sekund cooldown. To je dobrý na ty luxe, ty malý cooldowny, to je úplně... To je parádička. To se mi líbí, no pušu šéfe, pušu. A dám mi semka určitě za chvilku přijde, že 4-0-1 Aphelios. Já jsem předtím jenom chtěl říct, že hrajeme s divákama. Ale divizově je to jakože úplně jako nevyrovnaný, no. Že máme, nemáme ani jednoho plat diváka podle mě a proti nám jsou full plat dia. A myslím si, že nemáme ani jednoho jako diváka s vyšším rankem, no. Nechci kecat, nechci hlát, kam jde ty nás odega, jako. Přijde vzít kraba? Hodáme. Nechám. Ať si ho sežere, já si tady jdu pro ultimu. To víš jo. V 8. minutě. Ber si to tam. To je vtipálek, ale. Dobrý, to zvládem. Nebojíme se ničeho, já fakt nemám máš. Mě to tak mrzí ty minioni, já jenom vidím, jak mizí ty minioni. A úplně mi z toho smutno, ne? Úplně si říkám, to není možný prostě. A on mě zabil, no, Azdeka. Když... Ježiš, počkej. No a vidíš, Adame, on tě ani nepotřebuje. To je hrozný. Hele. On tě nepotřebuje. No hele, nevím, Adame, hele. Ale dejme tomu, že to tam zvládnete. No, když vidím Garenovi hápka, tak asi úplně ne. Jak to tam máte? Já se tam pomalu plazím, kdybyste to nějak zvládli. No, já bych ji možná dokázal vyutit. Kam se to hodí, Adame? Ach jo. Ne! To bylo tak unlucky! Kamaráde, na kursi, nech mě na pokoji. Ale můžem toto? Já nemám B. Já jsem podle mě trefil, ale nejsem si jistý. Ne, netrefil jsem. Ona má full. No, teď má full, no. Jdeš? No, my jsme patláci, to mi skočí na záda normálně. Já nemám Q. Ty jsi... Ježiši! Já nechci. Tady je ten asi oběž nahoru, jdeme nahoru. Ježiš, no tak, já jsem to... A nevím, to byla paráda, to byl play tohle. No, to bylo... Ne, pánové, já jsem si myslel, že využiju toho, že Verča je vaně. Dáme si Luxku, aby to ona vůbec nevěděla, jo, že ji hrajeme. Teda jak ji hrajeme špatně, samozřejmě. Abych se nestyděl. Ale zatím se spíš musí stydět Adam teda. To si bude. A tak ty si tam jenom... To? Ale je to úplně v pohodě, nabotuje 7-0 jako Afel za 10 minut, no. Jakoby já na ten bot nemůžu jít, no, ještě s tím, jak hraju toho Lysena, takže... No, protože já mám 0-6 toho, 0-6 Svejna, jak je to možné? 0-6 Svejn to ani nejde, ne? To není... Mě jako úplně irituje, že ještě nám dost damage, já musím back, já si koupím normální boty a... Musím tady něco vymyslet, ale ten týpek mě teďka přefarmil jako prase. O dvě wavy už. Nevadí, to dáme, pohoda, všechno v cajku, nic se neděje, to otočíme ještě, ten Afro bude nějaký paprikáž, ale. Ale zase, jako my nemáme moc nikoho, kdo by ho potom one-shotnul, co si budeme nalhávat. Ty ho nedáš? Ne, nedám. Taky na nás vypne všechny. Ale jako ten kartus bude k ničemu, že jo, na tom topu. Jestli se nezačne nějak farmit nějakou náhodou, jestli mu tak je na tom nepokempí zadek, tak to bude v pohodě.
Draka by to chtěl, Adame. Jo? My jsme u toho, no, možná by to jakože, já jen tak, že bychom skrz ty draky mohli možná vyhrát, protože jinak nevím, jak ten bod potáháš. Jenže to bude docela těžký. Těžký to bude, no. Je to možný, hele. Na bod nevím, jakoby, jak můžu. Je to možný, ale v pohodě. Já jako jedinou možnost, jakou tady mám, tak je skoro de facto, jako Vuky tak udal, no. Já bych nějak zkusil, no. Ale já prostě, já nevím. Já taky nevím. Já taky nevím. Hele, tady je. Já bych ho zkusil. Že počkej, bych šel počkej, SMK, počkej, já si frizu, to nějak... já jdu, no. Já jako nemám multi, o 38 prosím, takže já jen tak jakože, abys nepočítal s nějakýma velkýma věcma, všechno v pohodě, všechno v cajku. Taky oni už na tom botu nemají tu retu, to jsem teďka viděl špatně, ne? Já nevím, jako teď pod věžu. Moc, co mám dělat. No, ten bot, Adame, by to jakože fakt silně chtěl a doufám, že tady není prostě. Já to jenom... chtělo, ale já jdem. Já jdu s tebou, brzy, dělej. S tebou už jdu. Jo, to jsem rád. Paráda. Paráda. No, je ve slowu. No, borci, dobrý, superino, bomba. Kde mám killy? Bacha, kena. Nepotřebuješ killy, zbytečný, a ta kontrolka je taky moje. Jo? Všechno je to moje. Nám jdu sám spalý, vejba, nemám, mám na salámu, dobré. Musíme být sekundární jungler tady, aby jsme ten bod přišli, jo, zabili. Takhle. Si je prostě nevím. A tak nastakoval jsem si trošku Dark Seal, takže dobré. Chyb mi Yasuo, prosím pěkně. Ty jsi skopil Dark Seal? Já jsem nekopil Dark Seal, no. Já tomu věřím, protože to je jediný způsob, když se nafídím, tak abych jako na snowball, takže tomu Aphelios dávat brutální vypínačky. Ale dobře jsem to tam kopl, ne? Oba dva. Dobře. Akorát mi to oblice vykopl z toho věža, který jsem tam nechal, abys to trefil, ale jinak dobrý. A to je vedlejší věc. Jo, je to vedlejší, protože nezajímá to nás, no, je to ale pravda, že nás to nezajímá, protože šlo je robotu Aphela. No, pošuji kamaráde, po mé. No, už máme remix, dobré je to, dáme pana. To byl kdo, to byla taky Jana? Nebo tady máme jako teď Jana zpátek, to oblice tady můžu mít ještě. Jana byla, no, na botu. To je dobré. To je dobrý, jak úplně se můžeš soustředit na tu mapu dvakrát víc. Jako v džungli? To paráda, no. Je to paráda. Můžeš se soustředit na tu mapu víc, ale když máme na botu 0 a 10, tak jaký mapa tíče už. Se na tu mapu můžeš koukat a říkat si, jedna věž, pryč, druhá věž, pryč, už jsou, u Nexusu. Nevadí. My to samozřejmě bereme tady s humorem, jo? My neurážíme nikdy diváky nebo tak, jako diváci z toho taky vždycky dělají srandu, takže. Aby si nějaký divák teďka nemyslel, že to na botu berou vážně nebo tak. Neberou, doufám teda, že neberou. Jestli jo, tak se na nás dívá jenom chvilku a ještě vůbec ne to. Jako já dám si fakt snad ani nemusím dávat dvojitý večko na toho kartáče, ten je úplně, ten jeho damage je směšnej, doslova. Tak tohle ne. Ale spoň za mě nejsou goldy a to se vyplatí, Horste Fuxi, to jsme přesně chtěli slyšet. 0-8, to je v pohodě, borcí, už za mě nejsou goldy, už je to dobré. Ale kdyby ještě dive, tak by to tam mohl nějak jakoby. No, prostě. Ne, šéfe, neblbně, já potřebuji back, koupit si Luden a máme na Luden. My to asi chce zrušit, co? Bohužel, tak to tam máte. Jako jestli borci dají tohle to, tak je to potom blbý, no. Počkej kamaráde, tu jsem tě tady vůbec, jsem si nevšiml, moc velice se omlouvám, budeme chtít vyrutit. Já jdu. Počkej, on to skihl. Aha. Ne, dobrý. Já jsem normální troll. Dobrý, máme to, dobré. Toho za bacha jde tam Afel, ale jdu pomalu. Jo, dáme, ty jsi to kikl. Pomoc? No, to jsem podělal. No, já musím... No. Afela. Ježiši Maria. Co se tady dělám teďka? Já jsem ho netrefil. Co se tady je? Já jako nic tam, má trafil ultu ještě? Asi jo, že? Jako, já mám ultu taky už. Dobrý, to nebylo dobrý, ale mám asi dobrý v pořádku. Žij, dobrý. Co se tady teďka dělo? Já jsem to úplně podělal. Já jsem reálně dal tomu Šmajdalfovi možnost, aby přeze mě normálně přefrčel a odešel tomu Yasuovi. Já si myslel, že ještě nebude mít range, když jsem šel dát tu vardu, protože nikdo vardu neměl, anebo ji nedali, tak jsem tam jako šel a... Opravdě se divím, že tam je došák, ale došák, no. Úplně o kousek. Co dáme? Tohle nebo mám poslední rovnou to? Já si myslím, že ještě tak 4-5 her, jo, a ten Lee by byl OK. OK. Dáme tomu 4, napadáme další 4 videa, půjdu jinou linku než jungle a dám vždycky půjde Lee Sin. Fakt, ale hodnotit. Fakt? Fakt? Tak jo, tak deal. OK. Potřebujem si, deal. Ale jakoby nejlíp, aby... Ruti. Řekněme, jestli budeš kopat? Ne, budeš? Okay. To ty jsi na mě, pardon.
Je tam? Ufal jsem se nebo ne? Děkuji, děkuji. Už netrefil jsem se. No oni zaháč, no, já jsem takový pomocník. Hele, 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 hele. A deky jako mě? Jo, takhle. To je moje. No ale no, drc. To je... Hado? Je to hado jako... Jož, bacha, gorone, gorone, už mám kick, jo. Ej, počkejte, bo, co to je? Jako, je fajn, že máš... Já nechci hrát Adamku, já jsem si potřeboval ještě... Máte 140 CS. Ne, jakoby no. Lolololol. Kdybych se nemusel, to je určitě to, kdybych se nemusel soustředit na bot, tak jsme už byli na figiny, ne, já si zrandu. Jako jsme na figiny, takže tak, že jo. Ten týpek, pěkný, pěkný kamaráde, blici. Krásná práce, dobrá práce. Tak já jdu asi rychle top. Já potřebuji asi potom vzít modela, ty brdo. Top, bot. Nebo, poštěj modela, ne, já vezmu ten druhej, ten sub item. Jak se to krucipísek jmenuje? Jak se jmenuje ten anti-heal, který dává i na shieldy? Já nevím, já mám teďka brain lag, já mám totální brain lag. Adam ani neví, že existuje bez tak. No to vím, ale... Jdu na botu, lolololololol, já jdu. Počkej, já ještě odpušu mid, protože tady by to bylo jako velký špatný, takže musíte mi jako chvilku borci počkat, jo? Jako tu turetu jenom... mají, no ale... No jak mají turetu, ale to je jedno. Jojo, já nemám toho Karona. Já nemám toho Karona. To dá to Ečko, pojď. Já jdu. Dávaj, možná se trefím. Ne! Ne, to jsem přesně doufal, že neudělá náčelník, ale máš to, dobrý. No já už úplně, já jsem vykřik, tyjo, to říkám, ne, to ne, ne. Já už jsem právě viděl, že to jenom zastunul, říkám si, dobrý, zůstane na místě, nebude ho přitahovat, je to fajn. Je, oni dělají draka, no. I když jsem s tím mohl počítat teda samozřejmě, popravdě řečeno. Drak sem, drak tam. Všechno v pohodě, hej, může ten týpek už přestát. Otravuje. Máme trošku jako irituje, Frantík, co si budem? Guaran, co toho nebojí tam? A tady nechci být. Mám tady Afela, Hilfe, pomoc, mám tady Afela. Nevadí, já ho nějak od toho, počkej, vytanáváte toho draka, vůžuši, borci. Tak jsem si myslel, že o nás neví, ale ví. Jako já jsem mám tady, si, takže... Mám si tady tohle. Dávejte to, haló? Bych jsme mohli odchytit teďka? Vy mě normálně trojíte. Oni odchytí nás. Což si jste, ej? Jako jestli vám půjdu z botu, tak já chytnu tu Kianu. Já to nesmajtnu. Tak běž pryč, prosím tě. To je to trollo tady. Já jsem tady byl co důvod, jestli mi tam zůstal nějak to. Toho mám možná, ne, nemám. Tady byla asi Varda. Ne, nemůže tady být Varda. Je, jako tepiš kot. To je materiál, je to toč. Já bych je tam odchytnul. Já bych je tam všechny odchytnul, úplně pojď, ale nevadí, nevadí. No teď ho do toho draka. Tam jsou úplně všichni. Ať jsou asi vezbou, no. Borci, co tam děláte? Jako já to tam, no tak to jsem potrol jako prase teďka, ale Garen docela gryže, co? Jako Garen celkem, jestli tam chceš jít nějakým způsobem. Mně úplně připadá, kdyby tady prostě byli, já nevím, Vardu třeba tady za rohem, protože nám tam trefují úplně všechno a zároveň tam tu vizi prostě nemají. Jsem z toho úplně zmatený. Brutálně. Ne, nemám damage. Kejana, prostě Kejana, jo, Kejana. Jo. Kde byla? No už vidíš. Ale Kejano. Ale počkej. Vyulutila, dobré. Teda dobré, že by to bylo nějak buchví, jak dobrý se asi nedá. No já myslím, dobrý, odporučíme se. Koupíme si Magiku. Ještě možná tady tohle borce odulutí, neodulutí. Co, kiknem toho Jasuaňák? Ne, bude tady Blitz a bude tady Afel a... A ne, dobré toto, ne, dobré. Asi si to vyfarmi, no. Je no nevím, to, jak to celý tvoje. Přes Blitze. Já jdu. Já si to vyfarmím, nežaj na to. Dobrý, máš 4 miliony. Tak jsme to vyhráli, ne tu hru už, co? Jo. Takhle se to nehraje, to lolko. Myslím, že jo. Za 30 mám znova, pohoda. Úplně v cejku, já jich potřeboval dalekonostnou Vardu, já jsem si to nevyměnil, milem. Já zapomněl, jak z té jungle nejsem zvyklý brát jako dalekonostný Vardy, no takhle to půjde asi někdo dead. Nevím, ty jsem prostě ani nechoď, ty máš kolik 0-10, to by jako, to by nedopadlo úplně dobře, no. My jsme tady měli jako hodně velkou bídu. Co ten Yasuo, kde je? Jakože vynaložili ale extrémní úsilí, aby ho zabili borci. A já se trošku vím, že tady nebude ta Kiana. Tu Kianu one-shotnu už. One-shotnu skoro každýho, ale... Musím k tomu mít trošku prostor, no. Což asi úplně nehrozí na topu. A oni jdou pushovat, takže pojďte borci. A tady bude Kiana s no, Afelem asi. Já musím mít asi až z báze. No. Ti to jako hodně chtějí borci. To dáme tady ty dva, ne? Tři. Jo, tady ty tři taky, ne? No. Dáme, pojď. No stress. A jako dva nedá...
Jsem se už ten týpek pojel dopředu. Nevermind. Nevermind. Dobrý, hezký kamarád, díky. A docela dobrý damage, ale. Já mám docela dobrý, je, večera přišla. A máme 3-0. To za všechno může být 0-13. Což je pravda teda. Ne, 0-13, bylo za 20 minut. Docela odvácnou. A teďka budeme hrát Adamku, já budu čím dál horší, oni nás tady vždycky vyfajtějí. Já toho Afla, když zavím toho Afiliose, tak to podle mě zvládnem. Já myslím, že to dáme ten fight. A tomu fakt věřím. Můžeme to zkusit, no. Stačí zabít Afila a jsme úplně ready to go. No. A tak. Ready to go. Ready to go, už jsem byl jako ready, no. Ne. Nevadí. Nemáte, no ty máš vady. Respektive máš, ale... No, ale já musím nějak trefit nějaký záludný kvéčko někde. Úplně no, nějaký haluskvé. Bylo by to... Říkáš to, kdybych žádně trefil na tuhle tu hru, což vlastně netrefil, by se bylo říct, takže... Děkuji. Jsme si toho tak jako dá vzájem a kartu no, si... No. Jako oni mu tam všichni jdou na ten bot, no. Akorát dá prostě za rusku, bohužel nemůžu flowovat. No právě my nic neuděláme vždycky, když jdou takhle hantit, no. Ale když bychom byli všichni, tak ten garden jim dává docela dobrý jako záhul. Opravdě řečeno. Jako i teď, když bych tam možná předtím došel na tu... To není možný, já to kvéčko nenávidím, kolik to má damage. Jak potřeba by to mělo trošku méně teďka, jenom na tuhle tu věc. Že by? Ne, netrefím se prostě, ne, já netrefím vůbec nic. Jako teď nic dávám bodyča, no, tak to jako... Možná? No, ale jakože... Kdybych předtím trefil to kvéčko... Nebo kdybych ho neházel vůbec, bylo by to super, no. Akorát, že já jsem vyvládil všechno. Tohle musí být úplně strašně zábavná hra na dívání se. Chodím tady do kolečka pořád jenom. Protože nemám jako kam jít de facto. To všude každý někdo je nafíděný, že jo. Takže to není úplně jako paráda. To si budem. To ale za 10 mám znova ultu. Jako já bych jim to možná vyžral, kdyby tam byla Varda. A blb jsem si zase nevzal dalekonocnou. Já blbec jsem si zase nevzal dalekonocnou Vardu. Jako já si to riskovat nebudu, no. Bohužel, guys. Je to... Můj kanon. Já si jenom odtradám zpátky pro těch 200 HP, pro manu a jdem na to. Bohužel jsem si začal stavět úplně jako špatně itemy. Klasicky, kolik za 160. Tam úplně nevychází. To nám úplně nevychází. Ale já ty stopky prostě chci, no. Pak je stejně nepoužiju. Uvidíte, že v poslední fightu ty stopky stejně nepoužiju. Je to úplně, nevím, potrolím to. Ale budou se hodit. Já jsem zase vzal tu Vardu, hej, já nejsem normální, já hraju Lučku a chodím tady s normálníma Vardama. Tak je tohle to normální? No není to normální. No není to normální. On má 2-2 ten šmajdal, kde to vzal. Ježišmarja, no to bylo luxusní ajíčko výdneku. Paráda. Borci, nechcete si jít farmit na bot? Já tady mám svých starostí dost. Počkej, aspoň štítky, no tak jo, máš ho. Mámo, mámo. Dobrý, a možná mi killa, nemám killa, nevadí. Pohoda. Mají 3 taky. Jungle div. Dobře. Je to, hej, já nemám damage najednou, to není možný tohleto, já potřebuji Rebadora, ne Horizon potřebuji. Horizon, no potom to půjde. A jako ten se toho vůbec nebojí, jako ten kaštan tady. Tam jenom tam vypne úplně každý jdou, tam potká. Mrade, nejseš úplně asasín, když máš 0-4, já jen tak jakože hypoteticky bych to chtěl, to já mu to máš spouknu. A tady na to nemám, myslím, že všichni furt chodí na ten mid. Nevím úplně proč teda. Si mi to chudějí nějak tady čořit. Ale mám miliona, krásná práce, luxus, a ještě jsem dal kometu. Tak, here we go, kolik máme na kometě? 794 damage, fuhna. Paráda. Ten si mohl jít harvest, bych aspoň sbíral harvesty tady, to takhle sbírám úplný kulový. Lekiana. Brci musíme jako jenom odchytit, pak ten fight prostě dáme. Je tam feedle jenom ten Afel, všechno ostatní jsou úplní opičáci, jejich brci. Já nemám ultenu ani ještě. Já bych jim měle rád hodil to, ale no. Bohužel, jakoby. Je to na tobě. Dobrý. Nebyl tam ještě ta... Jo, je tam také nás. Já jsem to ví... Já jsem to věděl. Oh, dobrá, dáme, dobrá parajíčka. Oh. Kickflash ještě nezapomněl, tak je to pohoda. Ne, to člověk si nezapomíná, si myslím. No kickflash jako podělat hlavně to by byl extrém. ale jako párkrát se mi to stalo, že jo? Jo, tak to by taky, že jo? Jako za těch několik stovek, tisíc, možná tisíc spíš her za Lee Sina, co člověk občas prostě podělá, no.
co si bude nadávat do báze pěšky, já to nemám. Já jsem se tak bál, že taky na tam přijde, já jsem se pořád díval úplně prostě někam jinam, ani jsem toho blice nechtěl zabít, tak jsem se bál, že vyleze a oni jako nic. Takže celkem pohoda. Jako chtěl bych si popravit spálit ty stopky předtím, než si budu kupovat něco jiného. No mohl jsem si mimochodem začít stavět. A jsem mohl koupit Horizon už. Já jsem mohl koupit Horizon podle mě, když bych prodal to, no to je jedno. Už jsem ho tam mohl mít. Ej borci, já nevím. Mě prostě kaštan chodí brát mid. Z ničeho nic, nevím teda vůbec proč. Moc tomu nerozumím, protože já tady dostanu vypínačku jako blázen. Jakože já jsem za tom midu cítil trošku jakoby v vozovkách safe kvůli tomu, že jsem tě měl jakoby když tak za zadkem, kdyby se něco stalo, ale... A to botu se fakt bojím, když jde na divize. A hlavně se tam bojím, když jsem takový blb vypatlanej, že furt nemám dalekonocnou vardu, chápete to? Já tady o tom mluvím kolik, 15 minut a furt ji nemám, to není normální. Prostě já jsem jenom backnul kvůli tomu, abych si ji koupil, protože já jsem prostě normální troll. Prax prostě je normální troll. Ale dobré. Jinak ten Afel jako podle mě moc, nevím, jako nehraje dobře. On stojí a střílí. Stojí, to jsou ty, on stojí a střílí, no, to je to diaplát. Jo, co jsou tam. No, jako týpek. Ty já, to... on je ty já? Všichni jsou tam diaplát, podle mě. Ukraine Spree ten bolec, ach jaj. Oh my god, ale jako už bere týpek, už jako, teďka bych možná řekl, že bere. Docela už dost najednou, no. Co si budem? Hej, já nemám damage. A nemám cooldowny, jaký jsem si postavil. Asi doprojím, projď tam. Já myslím, že pro jídlo zase. Už si říká, to už jsem já jídlo už tady mám přichystaný. Dobré, my už taky teda. Už od včerejška. Jenom čekáme, už od včerejška. Tohle je co. Normální to něco. Proč mi se říká furt chodí ten kaštán, proboha? Proč? Kdeká na pokoji už, moje farma tady. Já jsem plej chudák, oni prostě na fíní botéčky mi se chodí brát farmu. Jo, praskne CFka za chvilku. Běž taky pryč, já vezmu aspoň tam tu farmu, no tak. Já jako tak jsem to nahinkil jako prase, no, ale jako kaštar mě fakt irituje s tím, co dělá. Jako fakt strašně moc. Mně to když přijde, že to dělá na schvál, mně to když přijde, že prostě jako to dělá schválně, já nevím. Ten blitz je taky úplně bramborák. Kolik mu dal? 200? 200? Okay, borci nefakujte prosím, ne, já nežiju! Jako já tam musím jít za něma, no. Tak jsme prohráli teďka. Jo. Ojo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 j
Máme, pohoda, utěkaj, když jsem ti tam, jo, ty skákal, počkej, co? No, co? Ty jsi už neměl dvojitý večku, že ne? No, dobrý, já jsem si právě nebyl, jestli jsem ti z toho neodešel potom. Ej, prosím tě, dobrý, pohoda, ale to ještě zvládnem. To ještě zvládnem otočit, teďka vezmu Horizon a budu mít damage jako hodně, stačí, abych tam nežel kolem toho blice potom a to půjde. Ještě jsem ztratil Staky. Moje Magicka. Jako nechápu teda, jak v takovýhle hře můžu mít stakovanou Magicku, to je mi docela jako obrovskou záhadou. Ale jinak pohoda. Do pytle. Kde jsou? Já už vím, kde jsou. Na draku. Na drakovi jsou. Myslíš, že tam můžou být? Určitě tam budou. Prostě risknou. Nikdo není z pohoda, tady je Varda mimochodem. My tam nechceme jít. Já že potom stejně asi i když. Problém kvůli Cloudovi, no, snad úplně ne. A dost, já jdu na top. A dost. Normálně Kaštar mě přivez, nevím, ten mě odveze normálně do hrobu. Ten mě normálně, ne že mě přivede do hrobu, ten mě odveze tam, v tom hrobářském mamke normálně. Oh my god. Já tady fakt být nechci, já tady na tom, já se tady tak strašně bojím, ej, já dost. Borci. Tak to mají asi Baruna, no. Já běžím, ale to je pojde, to zvládám, kolik mám, litrální ne ještě? Ale, když to vyžereš. Já to vyžeru, a Varda by nebyla nějaká, borcí? No, Varda by nebyla. No, teď, dávaj. Adam je pozdě. Já jsem se bál toho blice. Já se nevěděl, než pohodě. A to vyultí, prostě, kápeš to. Možná. Jo, mám jí, pohoda. Super, a jim to ale nedalo damage, jak to? Všichni pryč, komu? No ty jsi trefil skoro všechny a dalo to damage jenom jedný. To nevadí, já jsem se ani na ostatní nedíval, mi šlo jenom... OK, tohle bylo celkem close. Tohle bylo...
Já toho kaštana, já ho normálně praškím, já ho praškím po hlavě, to není možné toto. Není možný. Prostě, on nechce asi, aby jsme to potáhli. Co jako další item? Gáčko bych asi vzal. Už teďka? Ten. Jako já bych ho popravdě vzal. Ok. Jakože mají tři feedly ADčka. Teda dvě. Ale Yasuo s dvouma itemama, takže tři. Takže mám takový vnitřní pocit, že bych tam klidně hodil. Jako já nechci si dostavit ty zóny do pytle. Ale stejně budu muset kvůli místu, takže já je stejně už musím dostavit. Stejně když teďka umřeme nebo dáme zóny, tak už stopky spalit nemůžeme, protože už bude endešlus, konec, finito. Takže pohoda. To je všechno celé, hodíme to takhle. Ten anti-heal asi kašlu, ne, prostě zkusíme one-shotnout. Máme anti-heal na Garenovi, to je všechno, to je celý anti-heal. OK. To není asi dobrý, ale já potřebuji rabadu na. Já musím dávat jenom damáž, bohužel. Tak já za celou hru dám damáž tak stovku. Stovku? To se vyplatí teda. Dobré, dobré. Ne, kartáč tudy asi nešel, ale nefakt je tam borci, jo, úplně nějak jakože ač ne. Že já něco říkám vůbec. Já jsem dal toho Gora. Ty jsi nedal Gora? No. To bys kartáče, to bys možná. No. To podle mě ani trefit jako úplně jako. Asi se shodneme, že nemuselo, ale dobré. Nejde nic asi, no. To jako je to těžký, no. Jako 220 botlane je to těžký. Je to fakt těžký. Co si budem. Kdyby aspoň se trošku snažili. Jenom jako zlehka. Ale jako třeba jako Svein vůbec nevím, toho se nesledoval, ale každý mi irituje, jak mi tady krade do furt farmu. Místo toho, aby si zůstala to botu, tak furt dá tady za zadek. Když by vlastně hypoteticky bylo docela jedno, když by tam fíděli dál nebo ne. Jako je ne, dobře, tak jak nahitujeme, dobrá. Kdyby neměli toho Barona. Adame, kdyby si ho ukrad. Kdyby si ho ukrad. Ty jsi mi ho měl ukrát. Uaj! No oh. tak to sorry guys. To bylo fakt na poslední minimetr, to se omlouvám. Co se omlouváš jako tady tý hře? Já taky nevím, proč se omlouvám vůbec tý jako hře. Mě říct, dobrý, tu máte za to, tak, o to ve. A bude jednou pušovat, chápeš to? Mě prostě jednou pušovat. To už je takovej zvyk, zám, sorry, to jsem podělal, pak jsem podělal na bot a říkám, ne, dobře vám tak, jsem se nechal fleštu. Vyžral jsem mu kanona, jsi pyšnej. Super, Adam, jsem na to je moc pyšnej, paráda. Hej, můžeme možná potáhat. Mě normálně ukrát asi 4 kanony každá, nebo 5 možná. To je materiál, je. Na tom botu, že bych si tu farmu vzal, já, nebo na to půjde, já se podívám kam jde kaštana, půjdu nikam jinam, půjdu úplně na opačnou stranu mapy. A tam si vezmu tu vejvu. Dobře, tak nevezmu, ale to nevadí. Garenovi určitě nemám za zlý, jako tak si klidně vezme co chce, ten je aspoň feedle, a kaštana už stejně podle mě zpátky nedostane a radši když já budu dát vypínačky, než aby... Aj. Tak, to celkem jako bolelo, nevermind. Paráda. Už to dává, no. Už celkem jako kryže, no. Trošku. Ale v pohodě, 3 inhiby, to je stejný. To je úplně v pohodě, že? Mám 3 miliony, dobrý. Tak je to na vás, borci, musíte jít in. Já bohužel jako vy nemůžu, no. Možná takhle. Když tam je bakna toho. Já jsem se netrefil. A škoda. Já jsem se netrefil. Ale jako damage mám fakt hodně, no. Jako já musím bohužel i tady defovat, takže... Pojď sem. Ne, dobrý. Já jsem neměl Ečko, kdybychom měl předtím, tak to bylo úplně v pohodě. Toho musíme. Borcí. Možná Dega. Možná ho mám. Dobrý, ten do toho vyjel, hej, def a dáme def. No, já nemůžu. Mám. To mi není prostě stejně, to je úplně jedno. To má dobrá hra. Zbavili jsme se, dobrý je to. Další 4 hry si dáme. V pohodě, v klidu. Já už ho nechci jít. Oh my god, chudák topář. Oh, já jsem uměl dát honor, já jsem dal honor tobě, ale to je jedno. No. Byla to těžká hra. Jen si říct, že ten damage vůbec není fair, jo? Já jsem ho viděl.
vůbec to není fér. Co mu k tomu Adame povíš, že jsme stejný damage jako Kaštan? Ne, to vůbec není fér. Co nám k tomu se říct? No tak jak čekám na obhajobu, nějak nám to vysvětli. Hele, damage neznamená všechno, to si pamatujte. To je pravda, protože ty jste byl jako 22 smrtí, to je true. To je pravda, ty jsi totiž nemohl mít damage, když oni už to nafidili, já tomu rozumím. Já to chápu. Líp bych to neřekl. Jako, tady já nevím, kdyby jsme hráli cokoliv, tak je to úplně jedno, asi bychom stejně prohráli, tady to byla hra jako úplně klon fiestiácká. Nicméně, mějte se báječně, ty Adame dáme, co k tomu ještě povíš. No, mějte se báječně, jako, víte, jak mohl jsem to zahrát líp, moc se to nepodařilo. Já jsem se taky dvakrát nemusel nechat chytit, ale nevím, to bylo asi úplně jedno, protože... Jsou maličkosti prostě, no, to se nevedlo. To už jsou fakt maličkosti. Myslím si, že každý normální člověk, kdo se podívá na tento graf, respektive na tyto čísla, tak si řekne, že naše chyba to nebyla. Mějte se pěkně, vidíme se zítra u streamu nebo u videa, nevím, kdy tohle to vyjde. Mějte se, čau.